Takže ahoj lidi kurva, a je tady tu people jako svině. Takže. Takže ahoj lidi tady. Takže čau lidi vole, takže čau lidi vole. Takže ahoj lidi tady tu people a vítáme vás u dalšího Burger týdnu. Dneska je úterý a dneska jsme si vybrali Burger King. Dlouho jsme tam nebyli, takže jsme si vybrali prostě něco, co z nás, nám tam praštilo hlavně do očí a nebyly tam nějaký novinky. A já mám teda nějaký New York něco. New York City. New York něco. A já mám Chicago. Momentálně jsme byli sestavit až na Zličíně pro tady tyhle ty kousky. Ten můj teda ten New York, 140 samotnej, bez menu. A můj Chicago stojí 159. A takhle vypadá. Takže typický fast foodovej. Vždycky zepředu vypadá docela hezky, ale to se otočíte. Ale jo. Ale musí se uznat, že tam je hodně masa teda. Vypadá to taky všechno možný. Vypadá to líp než než včera ten mekáč. Vidíme, co všechno v tom je. Jdu na to. Jde. Zde. Má takovou zvláštní chuť jako ze stánku. Burgerama. Já nevím, mě tohle chutná. Musím říct, že je to o mnohem lepší než ten včerejší. To je ono. Je si se o trošku dražší, ale vyplatí se teda víc investovat do tohohle, než do toho mekáče hnusnýho. To je fakt. Protože jak můžete vidět, je tam toho masa fakt hodně. A i rajčat, jo, všeho. A toho salátu zase tam není tak moc, jako v tom hambáči z mekáče. Takže za mě je to určitě lepší než včera. Ale za tu cenu pořád, za 160 Kč, to bych si fakt radši šel do Tom's Burger. Tom's Burger vám taky představíme, pro ty, co nevědí, nebo co to můžete klidně najít na netu. Jsou to fakt výborný burgery. A zkusíme potom taky nějaký novější, který jsme tam od nich neměli a ten nejspíš bude asi jako naposled, nevím. To uvidíme. Že burgerů je hrozně moc a chceme vám ukázat teď aspoň jakoby ty nejlepší teda, začali jsme teda nejspíš těma nejhoršíma, který koupíte teda hlavně všude, ale od zítřka na středa, čtvrtek, pátek, tak vám ukážeme nějaký, který jakoby nekoupíte úplně všude, ale budou stát za tohle. Služení. Rajčata, dva kusy, salát, pak nějaká majonéza asi, ketchup a předtím tam barbecue omáčku. To je i tady v tom. Nevím, co je tohle, to bude asi slanina. To je jenom slanina. No, to je vynikající. No a ve spod nic není, takže to všechno. No, tady jsou nějaký kousky něčeho, absolutně nevím čeho, ale asi to bude možná cibulka. Jo, spíš cibulka. Potom teda salát, rajče, taky ta omáčka, slanina v tom by měla být. Nějaký nevidím. Sejra, plátek sejra. To 130 Kč plátek sejra. 140 Kč. No, maso prostě, no, asi, já nevím. Něčem obalovaný. Nebo nech aspoň v tom. No, tak já to tady mám jako prostírání. No, mám tvůj sejra, jako rozbředlý. No, nápodobně. Jak úplně. Ale ty máš maso jak z KFCčka. Jo. Úplně to samý. Tohle je lepší teda za mě. A už si to dojím. Ten Vejdův, jak ten chutná jako Whopper, ty co jste byli už normálně v tom. Burger Kingu, když tam nebyli, tak jako dá se to, no, prostě burger, ale
není tak dobrý jako z těch normálních třeba burgeráren přímo, co dělají. Ok, takže zítra bude lepší hamburger, určitě mimo pražský. Takže se máte na co těšit, ten je moc výborný, jednou jsem ho nebo dvakrát jsme ho měli. Já nevím, kolik já tady to rotlí, ale já ho měl asi dvakrát v životě. Už ani nevím, jak chutná. Takže každopádně se tam zítra zajedem podívat a budem ho jíst. To je jinýho k tomu. Budem ho jíst. Připravte se, budem ho jíst. Budem ho jíst. Nečekaj. Tak jo, tak se uvidíme zítra. Ahoj. Tak čus.